No, z nožek, jo. Jo! 4-4-2, kluci. Tak aspoň to my očekáváme topový výkon. Je to tak, Tomi? Pod tlakem si. Já? Ty nás nadnadil minulé, vole, těma golama. Je to tak? No, teďka čekáme. Já jsem kodrysy. Já taky. Aj, tak ten otník vypadal hrozně, já myslím, že jste helíně. Ne, já jsem pěkný. Tak, let's go. Dobrý. Pojď, já to rozehraju. Umím to lépe jak ty. Tyjo, to je nádhera. To je nádhera. To je nádhera. A je to tady, chorizo. Ty vole. Ty vole. Ne, to ne, tohle, to ne. Výborně. Pojď, máme. Tak teď si nás pěkně zklamal. Nepodržel tým ten striker. Ah, skoro jsi šel do hráče. No to je, ale no. To jsou centry. Prciado. No tak my jsme v p***li. A ježiši Kriste. No nyní teď mluv, vole, teď mluv. Já jsem aspoň trfil balon, vole. A nedal si penaltu z metru lavičku. Ej vole, ale to mě dneska mimo úplně. Ty krávo, já mám co mluvit. Oba to máš. No Helíňo, ty myslím, že dneska ještě se nemůžeš vyjadrovat, furt ještě nejsme tam, kde ty. Penalta, penalta, penalta. Děkuji, ty vole, letáček, dobrý zákrok. Podleme se, že Helíňo nás pohřbil. Ty vole, Ardos, to tvoje šance taky. Ta morálka šla dolů, no. No, to je reality check, první zápas. 2,1 očekávané góly. A nic, bojem, vole. Musíme přes srdíčko vyhrát. Přesně, přesně. Nejde to štěstíčkem, tak srdíčko. Ty vole, musím ti doufat. A bajca mě bolí. Tak ne. Dobře to mi. Ano. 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 Ano! Srdíčko, oši, k***a, jedem dál. Srdíčko, vole, říkám to ne, tak budu taky dělat tu příkladem. Škoda, Jirko. Pěkně. Ty krávo, ty jak to můžeš nedat? Ne. Co? Jo. Jo, srdíčko, hoši. A jedem dál. Ježíš, tak to naštve tohle. To je jaké, viděli jste ten skluz? Ježíš, no tak to je ono, to je ono. To je ten kaňour. Vole. To dobře. Vy jste hlavada, hoši. Neprojde prostě. Nesmí projít začát. Ježišmarja. Ještě, že tak. Ježiš, to jsem prohrál tu hlavu, jo? Dobrá. Pěkně. Ta plárová past. Tím jako rozhovorem o půlce mým motivačním. Ta plárová past, ty vole. Tam na důr. Cože? Tyhle, jaký foul, vole, však jsem mu jenom štípl do špeku. No. No ale tohle je kra... No, jsem myslel, ty vole. Ale ta druhá byla důrazná, ta střela. Ano. Já protisměruji, ježiš, muši vůbec. Zase tady ty klíčové momenty. No minule se ti to vymštilo do toho protisměru. Drž hubu. No. Pěkně, dobře jsi tam zakoupal. No ty vole. Tak ty se ukončil. Já jsem chtěl na tebe, Tome, ale nevím, proč to prostě nemají. Uuuu!
Vyprošel na Jirku, vy. Vidím ti tam, Jardo. Jo! Ne! Víš, že to by bylo tak dobrý. To byla hodně pěkná myšlenka, ty vole. Já už jsem viděl, Jardo, jak čelenka tam běží, ty vole. To tam plížil jak v duplexu. Ne, Presiaro, neposunul Presiaro, když tady posunul, tak se tam točí, jak na kolo toču. Ne, to mělo jít na toho. Cože? To není offside? Nevím, jak to nebyl offside. To není. Cože? To mělo jít na on. To je ta raketka. Počkej, cože? Já, ježiš, to jsem strašně sám chtěl sjet, ale... tak pozor, to jel jak na dráze. Jo, tak tam jde všechno proti ním, ty jo. Tam se jde z té strany. Konečně jednou proměnil penaltu. To tak, ty jo, no. Tak pro jednou. Pokusu, ty jo. Ty ale Frida, zkusí na Frida se si nepřijdete, ten má 40 let zkušeností. Ne, nemaj, když asi pozdě. Ježiši. Dole. To je ještě horší jak já. To už jsme si mysleli, že to nejde. No. Oni nás prostě vždycky překvapí. Debakl tohle. Presujeme od začátku. Jedem borci, jedem. Dobře, škoda, že jdeš s kluzem, no, ale do toho. Ty vole, dívej se. To je. Můžeš. Ty vole, mi je zlé normálně. To si podle mě ublink. Tady to má. Ty vole, si děláš srandu. Poprvé ty vole tady byl Bundesliga Kaiserslautern. Ale proč já do pressing? Nádherný Jirko. Jsem tam vzal. Erik Jirka. Ty vole, to nevím, proč jsem se tak vracel. To je hrozně, jak to vynáší ty hráče, to je jak kdybych měl úplně pupek šílený. Tak ale ty vole, Presiado, kam běžel ty vole, ty máš randa, ne? Já běžím dopředu. No tak to je balón tohle, ale... No to ne. Hej, ale to... Já nechápu, ale že se musel tak rozbíhat ten tvůj hráč. Elíňo, co to bylo? Až mi chceš brnkat a nechvěj, ty vole. Já těch korot tady budu muset vypít 10, ne, ty vole, na to. No? Je, jako už se neděli, jo. Dobrý no. Na sáň, ty vole, tak. Ale, on to chytil. Kam jde? Ježiš, co děláš? Konstruktivně hrajeme, ne, jsi to mi říkal. Ty krávo. Pěkně, Jirko. Dobrá pusa, dobrá pusa. Ale Jirka běží. No, znužek, jo. Jo! Krávo. Tak ale ty druhý jsem nechtěl teda, já jsem si nechtěl něco značkol. No tak to je krásný. To je nejhnusnější hat-trick. To je symfonie. Víš, proč to nejde? Ano, exibice. A to šlo na toho, na Erika Jirku. No tak to je, ale to je smůla prostě. Nenajdeme soupeře.